Já bych byl moc rád, kdybychom tady u nás v Dejdýs zase mohli přivítat lidi, návštěvníky, zákazníky, diváky, ale bohužel nejde to. Ale můžeme se alespoň postarat o to, aby ten náš prostor byl bezpečný. A proto jsem si k povídání pozval pana Jaroslava Ďuriše, předsedu představenstva společnosti Vero, která se právě